Abychom pochopili všechny strategie přežití, tak si nejdřív musíme zopakovat, že se to týká rostlin v Midgardu, v našem viditelném světě, těch mnohobuněčných, ale týká se to i malých, i velkých, i dřevin. Za druhé je důležité vědět, že ty strategie ovlivňují celý cyklus života rostliny, úplně všechny části. Tak a teď už se podíváme na konkrétní věci. Já jsem vám říkal, že za prvé je to takzvaná strategie stresu patří tam smrk, borovice a tak dále. Ale co to vlastně pro rostliny je stres? Znamená to obecně nepříznivý stav. To znamená, jsou to rostliny, které zvládají prostředí, ve kterém jsou nízké teploty, zbytečně moc světla, strašně málo živin. Jako takový typický příklad jsou smrky na vršcích hor. Tam jsou velké výhody, například skoro nikdo tam nežije, takže minimální konkurence mají dostatek prostoru, všeho a tak dále. Ale na druhé straně je tam obrovský stres, to znamená málo živin a všeho ostatního. No a proto jsou tyto rostliny odkázány hlavně na nepohlavní roznožování a jsou velice citlivé na změny toho prostředí. Kdybychom to chtěli přirovnat k nějakým zvířatům, tak typickým příkladem je třeba tučňák. Ten taky žije ve velmi stresovém prostředí. Tak, druhá varianta strategie je strategie konkurence. Tam patří třeba doby, buky, jasany. A tady v tomto případě si musíme zaprvé uvědomit, tyto rostliny fakt nesnáší stres. Málo živin je jejich konec. Na druhou stranu žijí v prostředí, kde je opravdu všeho dost, je tam velmi snadné roznožování, je tam dostatek sluníčka, strašně dobře se tam žije, ale na druhou stranu je tam obrovská konkurence. Fakt strašně moc konkurentů. Proto tyto rostliny mají často veliké listy, mají, jsou vysoké, jsou prostě hodně tak dobře stavěné, protože musí v té konkurenci uspět. No a kdybychom si to chtěli přirovnat ke zvířatům, typickým příkladem je slon. Slon to je prostě typický konkurent. Tak, pak je třetí varianta, a to je takzvaná strategie rozmnožování. Tam patří sněženky, maliny, kopřivy a tak Tyto rostliny sází na jednoduchou věc. Rychle se rozmnožím za kratou linkou dobu, dřív než kdokoliv jiný se stihnu namnožit. Jsou to rostliny, které bez problému obsadí i prostředí, ve kterém je hodněkrát něco narušuje, ten jejich životní styl. Třeba je něco zašlápne, přejede, roztrhá, cokoliv. Oni to jsou schopni přežít, vydržet. Protože se drží jednoduché strategie, prostě je nás tady dost a on to vždycky někdo z nás přežije. Nejd na zahradkaři to znají, říkají tomu plevel. Tyto rostliny ale nesnáší stres, jakmile je málo živin, málo sluníčka a tak dá, tak jsou v tahu. A proto to řeší velice často tím, že vykvetou, vyrostou a roznoží se jako úplně první na jaře. Kdybychom to chtěli přirovnat k nějakému zvířátku, tak strategie roznožování potkan. Hotovo. Tady tihle hlodavci jsou v tomhletom úplně stejně jak ty rostlinky. Díky těmto strategiím jsou rostliny schopné obsadit i místa, lokality, kde třeba nic jiného nežije a nebo je nebezpečné tam žít. Třeba elektrárna Černobyl. Je tam radioaktivní záření, ale rostliny tam v klidu žijou, protože se umí přizpůsobit. A rostliny takhle dokázaly obsadit v podstatě úplně celou planetu. Někteří z vás si asi řeknou, když to není pravda, jsou místa, kde rostliny vůbec nenajdeme. Bohužel. Rostliny totiž nejsou jenom v našem viditelném světě, ale i v mikrosvětě. To jsou ty jednobuněčné bakterie a sinice. Jenže si musíme uvědomit, že to jsou rostliny, které mají jiný svět a jiná pravidla. A proto se na ně později podíváme trochu lépe. A abyste z toho něco měli, tak už vám je v naší škole pěstujeme a připravujeme, abyste se na ně mohli pod mikroskopem podívat. Tak se mějte.